čau, no, tak jdeme. Tak jak bylo? Tak, to jdeme, no, tak jdeme, že? Tak jdeme, tak. To je, no, večně. Dobrý den. To jsem já. To mám takovou žízeň. Ne, napít. Prostě, paní, dejte mi napít. Paní, dejte mi napít. Za to zaplatím. Já to nebudu takový dobrý. Mám to sám. Ne, počkat, co na to bylo? Jo, tady. Ne, to na to. Já jsem rád, že jenom čtu. Právě. Dobré odpoledne. Dobrý večír. My tady chceme být v míru, to je dobrý. My se tady v míru. Pane, dejte mi jasný. Nejde, tak to jsme neviděli. Pardon, jdeme rychle. Jdeme. Konečně se zpátky. Nikdy nepojedu. Jo, někdy prostě. Na sádu. A chtěl ani s mapou.